boxu míří číslo 3 Borůvka a číslo 10 Big Ben. Za nimi s pětkou favoritka Terezy Lady. Oranžovo-bílé barvy stáje doktorky Evině Slaníkové. Má na sobě Sabina Mokrošová. Zbývá trojice koní, šestka Taravera, devítka Berenika a jedenáctka Fabrian Erste. Taravera s Lucí Fialovou vstoupila do boxu. Jako poslední s číslem 11 Fabrian Erste se Simonou Laubeovou. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl třetí doskyk dnešního programu, cena v aukce, so pohár Laty Brandisové, handicap třetí kategorie na 1800 metrů od startová. Na startu se opozdil Spartiko, do čela dostihu přechází Big Ben, sledovaný Tropical Bondem, na třetí pozici na bariéře Narkota, čtvrtá je tam Borůvka, pátý Lagoas, na šesté pozici Terezy Lady, na sedmé pak následuje La Somera, osmá je Taravera, devátý znějšku Fabrian Erste, na desáté pozici Berenika a za polem jedenáctý Spartiko. Aktéři v poctivém tempu už míří k metě 1400 metrů a v čele dostihu je to pod Ivanou Machačovou Big Ben. Na druhé pozici vedle něj v oranžovém dresu stáje Ferla je Kálevin Sofie Kvízová na Tropical Bondovi. Na třetí pozici s necelou délkou ztráty je tam potom Lagoas s Michalou Musialovou. Čtvrtá průběžná pozice patří Borůvce. Na páté pozici za Borůvkou favoritka Terezy Lady. Dále ve roztaženějším středu pole jsou Nargota s Lasomerou. V zadní části pak následují Berenika s Taraverou, Fabrian Erste a Spartiko, který se dotáhl do kontaktu se soupeři. 800 metrů do cíle ceny v aukce, so pohár Laty Brandisové, v čele stále pracuje Big Ben před Tropical Bondem. Na třetí pozici už se tam posouvá Lagoas, čtvrtá je Terezy Lady, pátá Borůvka. Oni budou točit do cílové rovinky, do závěrečné šestistovky do stihu. Na špici se to vyrovnává, středem dráhy je teď vpředu Tropical Bond, na druhé pozici z něj Lagoas, na třetí příčce zatím podél bariéry finišuje Terezy Lady. Posledních 350 metrů do cíle Tropical Bond se Sofí Kvízovou je na špici do stihu, ale vnitřní stopou útočí Terezy Lady, za ní se snaží zrychlit La Somera s Borůvkou, posledních 200 do cíle, Tropical Bond je stále ve vedení, ale má blízko za sebou Terezy Lady. Teď už je to, zdá se, duel o vítězství mezi Tropical Bondem a Terezy Lady. Terezy Lady se snaží zlikvidovat ztrátu, Tropical Bond drží těsné vedení, ale Terezy Lady má koncovku a vyhraje. Terezy Lady první, Tropical Bond druhý, třetí Nargota, čtvrtá La Somera a na pátém místě Borůvka. To by měl být doběh na dalších příčkách třetího dostihu dnešního programu ceny Vogue CS o pohár Laty Brandisové. Zatím neoficiálně v tomto dostihu splnila roli favoritky klisna číslo 5 Terezy Lady s žákyní Sabinou Mokrošovou v sedle. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíly třetího dostihu, první místo číslo 5 Terezy Lady, druhé místo číslo 2 Tropical Bond, třetí místo číslo 1 Nargota, čtvrté místo číslo 8 La Somera a páté místo číslo 3 Borůvka.